Ráno, dneska máme sobotu a já bych vás chtěla přivítat zase u nového vlogu. Já vyrážím do práce a po práci jedeme do Pohořelic, protože tam jsou pohořelické slavnosti a my tam jezdíme za rodinou. Takže to je dnešní plán. Vždycky tam jsou nějaké kapely, takže předpokládám, že to bude až do večera. A zítra mám narozeniny a budeme mít takovou úzkou rodinnou oslavu. To jsou plány na tento víkend, takže bude takový hodně rodinný. Už jsme dorazili do Pohořelic, cestu jsem zvládla naštěstí, takže z toho mám radost a teďka čekáme na mýho taťku, aby jsme mohli jít na ten festival a jsem zvědavá, co všechno uslyšíme za kapely a jak to tam bude vypadat. Chtěla bych si dát nějakou zmrzlinu, takže doufám, že tam nějaká bude. Mise splněna, mám zmrzlinu, vzala jsem si malinovou a slaný karamel, takže já už jsem spokojená, já mám všechno. Teď jsme byli tam nahoře. A teda jako dostat se nahoru a potom zpátky. Trošku se mi motá hlava. Dneska máme neděli a to znamená, že jsou moje narozeniny. Já jsem včera dostala od Marti předčasně kytičku, takže vám ji ukážu. Tady takovouhle krásnou kytičku s růžema, myslím, že to je nevěstin závoj v růžové barvě a pivoňkama. A co musím zmínit, tak ty pivoňky nebyly součástí kytičky a ty Martě dokupoval jinde. A potom tu kytičku vlastnoručně uvázal, takže je to od něho hrozně moc milý gesto. A já už budu vyrážet za mýma rodičema. Martě už tam je, protože stříhá taťku s bráchou, jelikož mu to jde nejlíp. Takže vyrážím za nima. A koho by to zajímalo, tak je mi dneska 23 let, už jsem se oficiálně narodila, takže jsem zase o rok starší. No a ten čas teda neskutečně letí. My jsme se teďka rychle vrátili na otočku domů a vyrážíme neplánovaně na levandulovou farmu. Máme za chvilku sraz na parkovišti. Dostala jsem strašně krásný dárky a ukážu vám jeden z nich, který si beru rovnou na sebe. A to je tady v tamhle tašce. A je to úplně nejvíc nádherná kabelka, kterou jsem kdy viděla. Já už jsem vám ji ukazovala v jednom z videí a moje rodina byla tak strašně hodná, že mi ji koupila. Je to barva Taupe, značka Loro Oro a má i vlastní personalizaci, takže mám strašně velkou radost a podle mě už nebudu nosit žádnou jinou. My už jsme doma a byli jsme teda odpoledne v levandulovém poli
A sice tam bylo dost lidí, mě to teda tolik nevadilo a moc jsem si to užila a konečně po 3 letech jsme se tam koukli, já jsem totiž tam moc dlouho chtěla a dneska s tím přišel taťka, tak jsem ráda, že to vyšlo i na moje narozeniny. Potom jsme šli za mýma rodičema, tam jsme si dali dortu a ještě jsme tam chvilku poseděli. A já vám ukážu, co jsem ještě dostala. Možná to vidíte tak už za mnou, ale... Od mojí sestřičky jsem dostala takovouhle nádhernou kytičku, kterou mi se skládala ze 2 různých. A strašně moc se jí to povedlo. Ty barvy jsou přesně tak, jak bych si je vybrala já. Takže tady tohle to mám od sestřičky. Od bráchy mám tady takovýto gerberky světle růžový. A od Marti jsem ještě dostala tady tohle 100 SPF-ko, který jsem vidívala u dost lidí. A my jsme byli s kamarádkou ve městě a měli ho v Rossmanu. Takže jsem strašně moc ráda, že mi ho Martě koupil. A tady tohle 100 se mi teďka bude hodit taky na dovolenou, abych měla nějakou ochranu na obličeji. A samozřejmě nemůžu zapomenout na ty nové bodky. Takže konečně je mám a teďka se budu snažit je trošku prochodit, aby mi byly co nejpohodlnější v Dolomitech. Dneska máme úterý a já jsem se vrátila dneska opět dřív domů, protože jsem byla na 2. kole pohovoru. Tentokrát to nebylo úplně vončo, uvidíme, jak to bude pokračovat, ale pokračování tady těchto kol pohovorů budu mít až potom, co se vrátíme z Itálie, ale to vám budu určitě říkat nějakou aktualizaci. Ještě vlastně jedna věc, a to zítra mám dostat vyjádření od jedné z firem, jestli ano nebo ne. A potom přemýšlím, že ještě budu zasílat nějaký životopisy, abych si mohla z čeho vybrat. Takže to jsou takové aktuality ohledně práce. A včera ani předevčírem, myslím, jsem vám nic nenatáčela. A ráno jsem vám tam vlastně natočila v práci, jakou jsem dostala kytičku od kolegů. A dneska jsem dostala od jedné kolegyně kabelku, kterou uháčkovala. A taky jsem dostala dárky od Marťových rodičů, takže to vám taky ukážu a potom pojedeme na procházku. Sice je venku dneska na umření, je fakt jako neskutečný teplo. Je 31 stupňů, takže jako léto a my už jsme tady museli zapnout větrák a nemám teda pocit, že by to úplně pomáhalo, takže... A potom budeme rádi, až se vrátíme z procházky, ale chtěla bych se jít projít, když máme trošku volného času. A jdu vám ukázat zase ty dárky. Ta kabelka, kterou jsem dostala, vypadá takto. Je nádherná. Ona mi ji upletla ze 2 různých odstínů. Já tady tuhle tu barvu úplně zbožňuju, takže věděla, co zvolit, protože mě zná. Dala mi k tomu tady takovýhle nádherný vzkaz a co hrozně moc oceňuju, je, že to je přesně velikost toho ouška, který já mám nejradši. A taky ta kabelka je hodně pevná, takže člověk doopravdy se nebojí, že když do toho dá něco těžšího, tak že by se jí něco stalo. A zároveň mi udělala tady takovejhle obal na ní. A já tady tenhle ten obal budu používat jako obal na knížky. Takže když budu převážet nějakou knížku třeba na dovolenou, tak ji dám tady do tohohle, aby se nezničila, protože je to takovej čičavý materiál. Já vám chci ukázat tu kabelku i na těle, abyste věděli, jak je veliká. Takže tady takto. Moc krásná. A od Marťových rodičů jsem dostala tady tuhle tu sadu od Pueli. Je to náhrada za avivaž a my jsme měli na vyzkoušení jednu vůni a aby jsme věděli, která nám voní nejvíc, tak jsem dostala tady tuhle tu sadu. Je tam 6 vůní po 50 ml, takže se moc těším, až to budeme používat, protože to prádlo potom neskutečně voní. Pak takovýhle sladkosti. A konečně nějaký normální prkínko. My jsme měli doteďka jenom takový malinký, takže teďka máme velkou velikost a i hezkou barvu.
My už jsme se vrátili domů a nakonec jsme teda šli jenom do kavárny, protože už jsme úplně vyřízení a neměli jsme moc energii na procházku v tom teple. Takže jsme zašli do kafemlínku, který je v Brně. Já si tam dávám limonádu, která je z manga a marakuji. A je to výborná limonáda a takhle na dny, kdy je horko, tak je to úžasné osvěžení. Oni tam mají vlastně posezení i venku a dneska jsme tam byli úplně sami a měli jsme soukromí, takže o to příjemnější to bylo. A Marťa teďka vaří oběd a já si jdu skočit do sprchy a dneska už natáčet nebudu. Já se vám ozývám v pátek. Naposledy jsme se viděli asi v úterý. Já jsem byla taková rozlítená, takže nezbylo úplně moc času na to něco natáčet. A vlastně v úterý jsem byla na pohovoru, o tom vám povykládám. A ve středu jsem potom jela do Prahy se svou aktuální firmou na představení novinek. A včera jsem se snažila připravit jedny podklady k jedné zakázce, abych to měla už dneska všechno poslaný, což jsem stihla, za to jsem ráda. A dostala jsem se k natáčení až teda teďka v pátek a ještě předtím, než bych ho ukončila. Tak ať jsem to nečekala, tak mi od vás došlo spoustu dotazů a hlavně jsem se vás ptala na to, aby jste mi poradili, co by vás bavilo za videa a vy jste mi napsali spoustu témat, která by vás bavila. Takže jsem za to moc ráda a děkuji vám takto ještě ve videu. A já jsem si tady sepsala teda nějaký otázky s tím, že nejsou úplně všechny, ale to si schovám i do nějakého dalšího videa. A jako první otázku tady mám, co čtu. Tak já to mám vždycky rozdělený na to, jak se zrovna cítím a na co mám náladu. Třeba když jsme u moře, tak mám ráda romantiárny, potom když mám náročnější dny, tak spíš seberozvojové knížky. Takže to dělím tak nějak na dvě skupiny. Buď jsou to ty seberozvojovky, anebo romantické příběhy. Já vám můžu klidně ukázat i nějaký typy na knížky, které já mám nejradši. Moje úplně nejoblíbenější, tu mám furt v práci a půjčovala jsem ji několika kolegyním a taky si ji moc oblíbili a všechny si ji koupili domů taky. A to je kniha Miluji svůj život. Tak to je moje taková příručka. Mám v ní postrhané části, které mě byly sympatické v té době a i jsou aktuálně, jsou to vždycky témata, se kterýma já třeba bojuju a když to otevřu tu knížku, tak si to nalistuju a přečtu si a je to lepší připomenout si zase nějakou tu motivaci do toho překonat třeba nějakou překážku. Takže to je Miluj svůj život, to je teda seberozvojová knížka. Šla jsem si odběhnout pro další knížky. Další seberozvojovka, kterou mám teďka rozečtenou, se jmenuje Proč mi tohle nikdo neřekl dřív. Je to knížka, po které sahám večer v pracovních dnech a potřebuji namotivovat do dalšího dne, tak si přečtu nějaký úryvky z této knížky a beru to jako formu terapie. Mně se zdá, že je taková hodně všeobecná a třeba kdo trpí úzkostma, tady když se kouknu na nějaký kapitoly, tak tady je třeba kapitola 23, věci, kterými úzkost zhoršujeme. Jsou tam různá cvičení a když potřebuju tu hlavu fakt jako nějakým způsobem srovnat, tak si čtu právě nějaký rady od člověka, který tomu rozumí. Takže to je tady tahle knížka. Já už mám tady připravenou i s obalem, protože si ji budu brát s sebou. A potom nějaký romantický knížky, tak oddychovky na pláž, nebo když člověk doopravdy nechce u toho moc přemýšlet a spíš se chce začíst do příběhu, tak
Já čtu nejradši od Julie Keplinové, tu určitě znáte. Tady tuhle tu jsem za 2 dny přečetla v Chorvatsku. Tematicky jsem si ji i koupila. Takže určitě ty příběhy jsou čtivý. Do toho příběhu se vžijete a mě to její psaní baví. Takže tady tohle jsou knížky, které já čtu. Tak, potom tady mám otázku, jak pokračuji s hledáním práce. Tak, jak jsem říkala, v úterý jsem byla na pohovoru. Já jsem byla ve 3 firmách s tím, že se mi jich ozvalo trošku víc, ale nebyli jsme schopni se domluvit na nějakém termínu pohovoru a to už se mi zdálo takový zvláštní, takže spíš jsem je do toho tlačila a to já úplně nechci. Takže jsem šla do 3 firem. 2 firmy měly 2 kola a u 1 firmy jsem už byla, takže jsem to prostředí znala a viděla jsem, že tam teoreticky vím, do čeho jdu. A potom jsou 2 firmy. Jedna je dost podobná, ve které jsem teď, akorát je menší. Náplň práce by byla v podstatě stejná až do chvíle posílání do výroby. Tam by se to seklo a už by to dělal jiný člověk. Takže v oblasti designu. A ta 1 firma, ta je zase úplně jiná, tou náplní. Není to vůbec komunikace s lidma na studiu, je to zpracovávání výkresů a navrhování skříněk do výroby, což v tom procesu, ve kterém jsem byla, tak to zahrnovala jsem vlastně taky, teďka aktuálně na své pozici a upřímně mě to bavilo jako nejvíc, protože člověk má jasně daný, co dělá, a ten čas strašně moc rychle utíká, protože jak kreslíte v programu skřínky, tak nevnímáte, prostě se soustředíte. A mě to tím, že jsem studovala stavební školu a jsme furt kreslili výkresy, tak mám to k tomu blízko a prostě jednoduše mě to bavilo. Navíc tady u této firmy je fixní plat a pokud pracujete třeba na studiích, tak tam většinou fungujete na provizním systému. A za mě se to rovná tomu, že každý měsíc začínáte od nuly a musíte plnit určitý hranice a vlastně od základu nějakého pevného platu přes provize se posunete výš platově. No ale každý měsíc začínáte od nuly a pro mě to byl hrozný nátlak. Takže 2 firmy to měly nastavený stejně a tato jediná to tak neměla, což mi bylo sympatický. No, takže dopadlo to tak, že firmu, kterou jsem znala, tak tu jsem odmítla, protože mě tam nesedla pracovní doba. Ta druhá firma, tak tam jsem byla toto úterý a je to vlastně ta stejná pozice, ale v určité chvíli zasílání do výroby to získává jiný člověk. Tak tam mě pozvali na 3. kolo s tím, že jsem se nedozvěděla doteďka, jaký bych měla plat, což si myslím, že je docela zásadní věc pro člověka, který potřebuje nějakým způsobem se uživit. V tom 2. kole mi to nebylo úplně sympatický a připadala jsem si tam trošku pro výsměch, ač jsem to nepochopila. A pak je ta 3. firma a tam mi volal pán, že mě berou. Takže se mi strašně ulevilo, protože už jsem měla v plánu posílat další kolo životopisu a hledat dál, protože tady, kde mě pán zavolal, že mě berou, to je tak, kde bych kreslila skřínky pro výrobu a nějaké vymýšlela, tak to bylo nejsympatičtější, ale já už jsem to předem vzdala, protože jsem měla pocit, že na tom 2. kole, kde jsem měla nakreslit něco v programu, jsem nepředvedla to, co bych chtěla. A tak nějak podvědomě jsem si nevěřila, že jsem to zvládla, ale zvládla, takže to dopadlo úplně nejlíp, jak mohlo. A doufám, že všechno bude dobrý, každopádně je to jenom práce, já věřím, že to zvládnu, že jsem to naučím, když budu chtít. A věřím, že se posunu zase dál a budu klidnější a bude mi to prostě celý vyhovovat mnohem víc. Takže tady tohle je taková velká aktualita a asi ukončování toho mýho hledání. Asi určitě doufám.
A já si myslím, že jsem tady tyhle dvě otázky obsáhla docela dost, co se dívám na ten čas. Takže a další bych dala do dalšího videa. S tím, že předem bych chtěla říct, že já sice vydávám video každou sobotu, ale tím, že teďka v pondělí odjíždíme na týden pryč, tak příští sobotu video nevyjde a vyjde až potom vlog z Dolomitu. Takže jenom abyste se nedivili, proč nevyšlo video, tak vám to říkám takhle dopředu. A já bych tady tohle chtěla už ukončit. Doufám, že se vám líbilo. Myslím si, že to byl docela nabitý týden a moc jsem si ho užila. A jsem ráda, že jsem si to zaznamenala a mohla jsem vám třeba poradit skrz tu levandulovou farmu. To je fakt úžasná, že se tam podíváte taky. A já bych se s váma teda rozloučila a doufám, že se máte hezky. Přeji vám krásný den a uvidíme se zase příště. Thank you.